ťáhl. No, zapíšu je, jak může, že jo. A když jdeme na té radě starý pneumatiky, to mají tu formu tam dávat, a nevím, co s tím chtějí dělat. To se zbírají. Když se toho bavuju, jak funguje, oni to mají na té radě. No, to všichni pice má, kalabouce tam. No, kalabouce tam to mají taky, že jo, marvány, všem, všem může. To je dobrý? Ne, počkej, no, tam dám, ale on to bude.